Radši se ne... Seldia. Tvanaje je potěšen a poctěn. Zanedlouho zahájí veškeré přípravy, hned co pro mě úspěšně završí malý lov. Já jsem velice vděčná, děkuji ti, pane. Ušetřil jsi mi mnoho čas. Dovol mi, abych se ti odvděčila. Naučím tě něco z umění selch. Radši se nebudu... Radši se ne... Radši se ne... Radši se nebudu... Soudče, viděl jste tu... No ano, a... Ne.
Seldia. Tvanaj, Ještě ne, proto děkuji. lo. Wow.